Já jsem se snažil s tím pánem, co mi navrhoval a kreslil, udělat v jednoduchém stylu, protože jsem se dozvěděl, že budeme mít nové barvy, že to bude černá s bílou a trochu šedé, takže já jsem jí mít jednodušší. Myslím, že se mu to povedlo i ten návrh, i ten nástřik dobře a jsem s tím spokojený. Já se přiznám, mně se líbila i ta zelená. Já jsem se těšil na helmu s tím starým logem, na tu zelenou, ale i takto se mi to líbí. Mýval jsem i bílé helmy a teď 3 roky po sobě už tam mám nějaké nástřiky a vždycky je to jednodušší, ale výstižnou formou. Chtěl jsem tam mít ty tkaničky pod tou bradou. To byl takový velký požadavek. Já jsem to viděl u Kerryho Price a hrozně se mi to líbilo a tak jsem je tam chtěl mít taky. A je to takový, pro mě to pěkný zpestření té helmy. Je takový jednoduchý to logo a vyšlo to tak pěkně a je to vlastně kdyby zrcadlově. By to šlo vidět z každé strany, kdyby tak, jak to má být to logo. Vlevo nahoře mám zesnulou babičku, tu tam mám na vzpomínku, mám tam její iniciály. Je to vlastně v takovém růženci. Na pravé straně mám českého lva, takže symbol republiky. A dole mám to alternativní logo, je to tam jenom tak nastříklý, že to jde vidět jenom z dálky. Já mám rád jednoduchý ty nástřiky, aby tam bylo vidět to nejdůležitější, odkud jsem a co reprezentuji.